Dobrý den, dámy a pánové. A dneska budu hrát další speciální UHC run, kde z hlíny padají diamanty. I když vlastně úplně ne, to je jenom takový příklad, abyste to líp pochopili. Oni totiž ze všech bloků padají úplně náhodné věci. Ano, takže když zničím tady trávu, tak z toho vypadne. Halo? Nic? Halo? Takhle z trávy tady může vypadnout tady to, modrá vlna, pak zničím modrou vlnu, vypadne z toho tady to. A jelikož nemám krumpář, tak tady to nemůžu zničit. Tady z toho mě vypadne co? Granit. Z toho mě vypadne enderperla, ok, to je docela dobrý. No počítám s tím, že asi většina lidí to zná, protože moje dvoudílná série tady z toho je docela dost úspěšná, takže myslím si, že to snad všichni chápete. A pokud ne, tak to pochopíte prostě, to není tak těžký. No a počítám s tím, že i vy byste si třeba někdy chtěli zahrát takovýhle speciální UHC run mod. A jelikož já ty UHC runy nedělám každý den, abyste si je mohli zahrát, kdy chcete, takže jsem se rozhodl, že tady to nebudu dělat na vlastním serveru, ale našel jsem si server, kde tady ty UHC runy dělají každý den 24 hodin. Tady ten server edit, tady to je IPina. Mají to tady docela pěkně udělaný, musím říct, asi nejlepší server tady na to. Nejsem teda sponzorovaný, ale pokud mě chcete sponzorovat, tak nemám s tím problém. OK, snad to vám nevadí, že intro je trošku delší, protože jakmile se připojím do hry a začne hrát, tak se odpočítává čas a jsem omezený časem, než začne PvPčko a budu muset fightit. Takže musím získat ty nejlepší věci v co nejkratším čase, ale nechci se zdržovat ve hře a na omluvte mě, pokud budu trošku rychlejší, protože chci mít ty nejlepší itemy a chci vyhrát. Takže mě držte palce a už nebudu zdržovat, dejte odběr, jdeme na to. OK, už jedem, 3 sekundy, jdeme na to. O, tamhle někdo je, nazdar šéfe. Dobrý den. Ještě bych mohl říct jednu věc, jelikož tady z věcí můžou padat i věci z čestky, tak tady je takový to, co všichni chtějí, takový poklad, jako je Minecraftový rybář, národní poklad České republiky, tak tady je takový poklad a to je čestka z Encity, kde jsou prostě mega dobře enchantovaný diamantový věci, to prostě pokud najdete, tak to je insta výhra, takže to se budu snažit najít. A tady toto není. Koberec dříví, OK, to není špatný. Takhle prostě ze všeho padá náhodný item, se sněhu padají kosti, výborně. Co padá z hlíny? Endstone bricky? Tlačítko? Nic. Občas z toho prostě nic nevypadne, no co se dá dělat. Stromy zkusíme. Mycelium, ok. Shulker box to vypadne, teďka to pořád budu takhle kopat dokola, dokud něco nevypadne dobrýho. Jukebox, ok. Tady ten hnus. To je humus. Koberec, pistny. Tlačítko, tyjo, kdy už to skončí? Trapdoor, postel, ježišmarja, tady to jdem tak dlouho, flowerpot, pressure plate, ono to pořád nekončí, a tady ta kytka, ok, sponge, a nedrvá, ok, no už jsme skončili, crafting table, nice, to je dobrý, to se bude hodit, kaktus, flowerpot, ok, to už jsme měli, ale i z mobů padají náhodné věci, takže je mlý to prase, ale musím zjistit, co z tebe padá, vejce, já nevěděl, že prasata dávají vejce, ale ok. Boom, banner, nic, ok, výborně, chcípni. O, kamen. O, ty bogo, to bylo dříví z kamení, padá tolik dříví, kde je kamení? Kde pak máme nějaký šutry. Zkusíme ještě tady to cestou. To je ono. Ale ne, ale, ježišmarja, já jsem ale udělal velkou chybu. Ježišmarja, jsem se radoval až moc. Tady to, Curse of Binding, to je past. Bacha na to. To pokud si dáte, tak teďka to nemůžu sundat. Klikám co nejrychleji, to jde. Ale ještě, že to má protection, takže v pohodě, protection 4. To je ten Encity loot, o kterým jsem mluvil. Let's go, máme to. Tady to je výhra. Potřebuji najít víc těch kytek, která to byla. Tady ta ne, to byla taková ta baculatější trošku. Tady těch kytek je tady tak málo. Týpci říkají, že našli diamond bloky. To nevěděli, co jsem našel já. O, tady jsou, yes. Nazdárek párek. Já si vezmu tady všechen sandstone. Budeme to brát pěkně postupně. Curse of Binding, ne. Silk touch, ok. O, kalhoty, protection 4. Ty si vezmu kdykoliv. Protection 3, ty si nechám jako záložní kalhoty, vždycky je dobrý mít víc armoru. Ty fakt už mě zase došly ty kytky. Potřebuju je najít. Někdo to našel taky, doprčic, Encity loot. Doprčic, někdo to našel. Ale ne. Možná že trolí. Je to je hon na kytku. Čím víc na to lidi přijde, tím horší to bude. Protože všichni budou tu kytku hledat. Yellow flower rovná si diamond blocks? Cože, tak to taky zkusím, kámo, díky za radu. Já musím najít tam tu. Posvátnou kytku. Slepice. S bohem. To je ta žlutá kytka, o který mluvil, ne? Vážně, diamond bloky padají tady z té kytky. Škoda, že je nepotřebuju. Tamhle, zahlíd se mi. Rád vás vidím, kytičky. Jenom 4? Trošku zklamání.
Oh, chestplate, let's go. Fire protection. Nic moc. To bylo takový štěstí, já jsem chtěl prostě pro kámen. A jen tak jsem zničil jednu kytku a zrovna z toho padá tady to. Ty fogo. Co tady, oni tady těžej? Nazar, kámo. On vidí, že jsem enchantovaný, on se diví. On mě bude sledovat, on bude zjistit, co to je. Ty chcípák tady to. Jak? Hehehehe. Já mu neřeknu. Čím míň lidí to ví, tím líp pro mě. Ještě by se hodilo najít gold bloky, popravdě. Tady jenom chodím a hledám tu jednu kytku. Zkusíme tady ten sandstone. O, dříví, nice, to není špatný, to si vezmu. Tak 19 dříví. Nice. Ok, počkat, co padá z ledu? Ok, maso, nic moc. A zkusíme získat nějaký gold bloky, nebo goldy. O, koleje. Pec. Ok, co to bylo, co to bylo? To bylo tlačítko tady, to ne? Jo, to bylo ono, to bylo ono. Nice, zlatý jabka, úplně na pohodu. No, nice, zlatý jabka, dejte mi je všechny. 12. Zkusíme, co dává torčka. O, knihy, výborně. Kytky! O, pardon, tak kašlu na gold bloky, jdeme si tady. O, protection 4, to není špatný. O, samý diamantový věci, takhle se mi to líbí. Kolik tady to je? 7 gold bloků, já potřebuji 8. Zkusíme tlačítko. Bum, tady to. Zombie heada. Nic. Jdem na někoho, začalo PPčko. A abych si tady na někoho možná i troufnul. O, tady jsou. Nazdárek, hoši. Tam nefajt, je tady někdo další. Pojď sem, kámo. Pojď sem, kámo, pojď sem. Pod zem je někdo další. A on... on cípnul, nazdar, kámo. Zdravím vás všechny. Jabka si vezmu, nice. Spawner? Někdo je nade mnou. Tady je nějako hodně. Vy týmujete tady, nebo co to tady jako má být? Tady to musím zabít. Pojď sem, šéfe, pojď sem. Díky. Ale ne, tady to je chcípák, pojď sem. Má malou hápek, pojď sem. Nelíbí se ti fire aspect, co? O, on měl enchantovaný zlatý jabko, ne, neměl. Ty voko, teďka jedu, pojď sem. Všichni tady na mě nabíhají a já je kosím, jak trávu. Přisklizni, yes. Tenhle měl diamondu. A díky za prut, kámo. Tak jo, jsem ready, ty voko, 5 kilů už. Pohodička. Ale ještě nikdo neměl enchantovaný zlatý jabka, to se mi nelíbí. Tady je někdo bez helmy, kámo. Nazdar. Je mi líto. Co tenhle týpek dělal? O, tamhle jsem někoho zahlít. Mě vidělo, už odchází. Já jsem říkal prostě najít tady to a máte vyhráno. Najít ten end city loot a máte prostě vyhráno. Ale ne, pojď sem, kámo, tady to bude možná první pořádný fight. Ty bo, ten ubírá takový damage. What the f? Kámo. Kámo, já jsem mrtvej. Proč ubírá tolik? Já potřebuji enchantovaný zlatý jabko a nutně. Když ho nedostanu, tak si ho prostě vycraftím. Teďka už si na ně můžu troufnout. Ale ne, border. Ale má taky fajn aspekt, já nic nevidím. Já nic nevidím přes ten oheň. Teďka jdu do akce, pojď sem, kam pak. Ah! O, teď měl dobrý myš, to je sharpness 5. Viděl jsem to dobře? To je sharpness 5, sice to má knockback, ale to nemůžu jen tak nechat. Nice, ty vůbec 8 kilů, pardon, ale já jsem nějaký dobrý. Pojď sem, co ty tady, šéfe? Co to ničí sklo tady? To je tady ten, který měl hrozně dobrý meč. Ježiš Maria, on hackuje, co to má? Má autoklik nebo něco tady ten chcípá. Kam pak jdeš, kámo? Uf. Sněz to. Yes. Ne, nesmí utíct. On hackuje, tady ten podvádí. Chcípák. Ale ne, takhle ne, kámo. ale má to knockback za... Ježišmarja. Kámo, pojď sem. Tady to bude rychlovka, tady to nebude žádný napínavý fight. Pojď sem, šéfe. Doufám, že nemá enchantovaný zlatý jabko, doufám, že ho nemá. Pojď sem, kam pak zdráš? Mám vyhráno, tady to je výhra. O, ne? Že by? Easy. OK, to bylo jednoduchý, 10 kilů, ty vogo, to byla pohoda. Prostě jak jsem říkal, najdete tu čestku z Entity a jasná výhra. Pohodička, prostě nice, tak se mi to líbí. No a doufám, že se to líbilo i vám, pokud jo, tak dejte odběr. No a hola hej, like mi dej, uvidíme se příští středu, pátek a neděli. Naschledanou.